Nazdar lidi, tady je Petr Sochurek, kikáč. A pro ty, co nevědí, tak proběhlo hlasování ohledně toho, co budu dneska hrát. A nakonec to vyhrál Black Green Storm, který tady mám před sebou. A já když jsem ten balíček uploadoval, tak jsem zjistil, že je tam 64 karet. Což úplně asi nemyslím, že je správně. Asi by měl hrát spíš 60, obzvlášť, že hrál nějaký kombudek. A pak jsem si všiml, že tady jsou 4 lejliny v mainu. A možná mi něco uniká, ale jakoby moc nechápu, proč tam jsou. Jediné, co mi napadlo, je, že tu lejlinu můžete seknout do toho besiege, ale ten věku jenom dvakrát, takže mi to přijde jakoby fakt dost podezřelý. Takže prostě vydám a možná během her zjistíme, že mi jako něco uchází. Ale no, přijde mi to nějaký divný, takže je prostě chatnu. Jinak dneska budu hrát speciální formát, který bude na aréně. Jenom dneska, zítra, pozejcí, nějak 3 dny. Jedná se o Timeless. A pokud nevíte, o co jde, je to v podstatě vintage na aréně. Má to podobné pravidla jako normální vintage, což znamená, že prostě všechny karty, které kdy vyšly na aréně, jsou tam legální. Ale nějaký karty jsou omezený, že můžete hrát jenom jednou, jsou restricted. A nejsem si úplně jistý, který to jsou, nebo jestli vůbec tady to pravidlo už jakoby vyšlo v platnost, ale takhle by to jakoby mělo oficiálně být. Vzhledem tomu, že v balíčku žádnou kartu jednou nemám, tak asi žádnou restricted kartu nehraju, nebo nevím. Já v podstatě tady ten balíček jsem uploadoval, proběhlo nějaký to hlasování na stránkách na Jady a Black Green Storm vyhrál a já jsem v podstatě skopíroval decklist, který mi na Jada poslala. Takže jakoby vůbec nevím, jestli je to dobrý decklist, je to špatný nebo něco, prostě se zahrajeme to, co lidi chtěli vidět. Já teda obecně absolutně vůbec nejsem combo hráč, jakože absolutně vůbec, takže to dost možná budu hrát strašně a zároveň to poprvé, co tady ten balíček jakoby vidím, poprvé co ho budu hrát a vůbec ten formát neznám, takže se dopředu omlouvám. Jestli to budu hrát příšerně, ale i tak doufám, že to pro vás bude zajímavý, zjistit, jak ten formát třeba vypadá. A tak dále, a tak dále. Jenom trochu k tomu decklistu, jak říkám, ani jednou jsem to nehrál, ale předpokládám, že nějaký jakoby hlavní plán je dát do hry tady nějak tu citadelu, protáčet to, mezi tím ho můžete vysávat tím Winterblue Apprenticem, který mimochodem teda i triggeruje, když skopírujete nějakou tu storm kartu. Takže můžete zahrát prostě, můžete to mít ve hře, zahrát spoustu spellů, pak dát třeba ten Weather the Storm nebo ten Drilly a soupeře prostě zabít. Tož teda ten deck hraje 4K Weather the Storm, přijde dost šílený. Přijde jako spíš taková sideovka, nebo že bych to dal třeba dvakrát. No, nevím, jestli je jako nějak úplně super zahrát prostě třeba tady Ornithopteru, Bublinu a nějaký tady Bounco a přidat si jako 12 životů. Celkově mi ten decklist přijde dost prodřelej, ale tohle je to, co jsem dostal, takže to dneska budeme hrát. Jinak tady jsou takový nějaký mini kombíčka, že máte Shambling Ghast a s Deadly Disputem, do Disputu můžete seknout tady nějaký random artefakty, který teda jako předpokládám, že nápad je takový, že jste i nula man, takže vám můžou pomoct nějakému tomu Stormu. A navíc máte nekropotenci, která vám může nalízat spoustu karet, takže prostě karty za nula jsou asi jako dobrý. Nevím, vzhledem tomu, že v tom deku byly originálně 4 leyliny, tak mám dost pochybností o tom decklistu. Nicméně tohle si prostě zahrajeme a uvidíme. Tak, já si myslím, že to je tohle. Takže nějaký 4 kola a pravděpodobně podle výher prostě něco tady dostanu. Já moc tady ty random turnajky nehraju, takže moc nevím přesně, jak to funguje. Ale... Cancel. Podle mě jsem kliknul na špatný balík. Do píči. Vypadá to... No já to prostě koncipnu. Nevím, jestli to můžu hrát znova, doufám, že jo. Neměl jsem to srandu. Zdávám. Doufám, že na to se omlouvám. Ale mám to taky Black Green balíček a prostě jsem kliknul na špatný.
Tak máme jednu prohru. Na nic. Co se úplně předvěd, koukám toho. Já jakoby ten důvod, proč jsem začal ten turnaj od začátku, je, že se bojím, že máte možnost do něj vstoupit jenom jednou a ve chvíli, kdybych prostě z něj odešel, takže bych už nemohl hrát vůbec, takže jsem to udělal takhle. V případě, že to půjde a zvládnem ty hry vyhrát nějak rychle, tak si k ní můžu dát další, ale radši jsem chtěl předejít tady té smuličce. A jako nepřijde, že by moje ruka nic moc dělala, ale mám tři země a nějaký karty, tak to prostě necháme a uvidíme. No to je přesně to, o čem jsem mluvil, že mi nepřijde tady ta karta nějak moc dobrá, no. Přijde mi to v pohodě to hrát třeba jako dvakrát. A že prostě je to nějaká ledna z tom karta, občas ho můžete odkombit přes toho Witherbluma, ale moc se mi to nepozdává hrát jenom nějakou jako late game kartu, no. A jen proti tláčku. Ale i proti tomu aspoň to přidávání životu možná nebude tak špatný. Nádhera. Zvuky jsou celkem na hlas, asi to slyším trošku. A další země, to je přesně to, co jsem chtěl vidět. Na nic, asi budu hrát další fečky. Je jako možný, že ty fečky nemám hrát, protože mi to ubírá životy, ale asi stejně myslím, že budu chtít všechny ty země. A pokud je to pravda, tak je asi lepší fečkovat jakoby dřív, abych měl prostě víc zemí v deku. Jako to, že ta hra dopadne tak, že mi zůstane fečka na ruce a přišlu přesně na jednom životě, mě tři jednost podobný. Takže to prostě dělám takhle. Tak a už je tady kapitán. Jako vzhledem tomu, že super nic nehraje a hraje Red Black, tak si nemyslím, že tady ten týpeček úplně jako přežije. Takže si asi počkám a budu nějak doufat, že se super zatapuje, no. Jsme pořád na 11. Bude zahrát nějaký 4 drop to. Jak říkám, vůbec ten formát neznám. Takže jako vůbec nevím, co super může hrát. Nic, nádhera. Když to zahraju, tak můžu dát topteru. A mi dá zabíjení a v reakci jakoby můžu dát dva rituály a vysát za dva. To bude 1, 2, 3, 4. Jako pořád nemám dost na to, abych ho zabil. Ještě jsem pořád na 9, jako nemyslím si, že mě zabije, tak ještě prostě počkám. Minimálně to znamená, že on taky nemůže nic hrát. Já jsem trochu doufal, jestli tam ta pouze, aby něco zahrál. On teda dost pravděpodobně si myslí, že hraje proti nějakému Black Green Midrange, i když teda je pravda, že nic nehrou, no. V poslední době v Magicu tak strašně moc formátů, že i jakoby někdo, já fakt jakoby, není to jako dřív, když jsem hrál Magic třeba 10-12 hodin denně, ale jakoby hraju Magic fakt docela hodně. Myslím si, že určitě víc než nějaký průměrný člověk, který prostě to hraje tak nějak pro zábavu a jde si občas jako jednou teď zahrát. A i tak já absolutně vůbec nestíhám hrát všechny ty formáty, nebo aspoň nich být nějak jako dobrý. Takže nevím, no, jako ono je to asi tak, že to ani tak nemá být, že máte hrát všechny, že spíš to myslíte formátu existuje proto, aby si každý našel
to svoje. Ale je to pro mě takový trošku frustrující, no, protože pak občas hraju nějaký format, který prostě až tolik nehrou a hraju to špatně a hrozně mi to štve. A OK, tak jsem prostě zatapoval, takže si myslím, že bychom ho měli být schopni zabít. Mám tohle. Mám tady peřici. Rituál. Rituál. Dám si raketu. Jako teď, když to vidím v akci, tak mi to najednou přijde o dost lepší, no. Jakoby to, ta bomba toho stormu s tímhle je fakt docela fajn. Řád bych měl mít dost money, že jo, mám 4. Docela fajn. Možná jsem to podceňoval, možná je to balíček fajn, jako, já vím. Ty lejliny mi teda připadají dost podezřelý, ale... BOOM! To, že tam je nějaký tlačítko, že bych mohl prostě všechny triky nějak cílovat na soupeře nebo dát nějakou SX, jako je na modu, je docela opravný. Wow! Celé easy vítězství, ne že bys úplně něco udělal, ale i tak jsme vyhráli, takže jsem příjemně překvapen. Bohužel jsme skupili první kolo. Jdem rozstarat dalšího soupeře. Zase jakoby úplně příšerná ruka, ale mám tři země, mám docela důležitou kartu. To nechám, ty bouncovy jsou teda strašný. Můžu udělat tady ten klasický triček, že se podívám k sobě a pak buď otvečku nebo ne. No to mi přijde docela dobrý zem, tomu, že mám dva bouncovy, co jsi nedělají, takže to si nechám. A i tak zahrvu otvečku prostě. Teda, jakoby, vzhledem tomu, že mám deku 4 bubliny, tak možná bylo lepší si tu fečku nechat, kdybych si jízol nějakou další bublinu. Ale jakoby samozřejmě pak to může být pain, že budete třeba potřeba dvě zelený a budete si muset dát za dva. Nevím, tak mi přijde, že začátku lidi budou dost tlačit, takže nedostávat za dva může být důležitý, ale rozhodně jsem to měl zvážit, jestli to jako nejlepší si tu fečku nechat. Tak co já tady, budu chtít hrát ten dispute, jako myslím si, že spíš jo. Tak je možný, že chci nejdřív zahrát toho Apprentice, protože hraju proti GVčku, který asi nebude mít až tolik zabíjení. Tak bych ho mohl začít jakoby nějak vysávat. No jakoby, když soubor začne greenbait země a tohle, tak jako možná nějaký zabíjení bude hrát, teď něco jako glass casket nebo tak, ale nemyslím si, že to až tak velká šance a... Zbatový tapas a mesi control to or fewer. Dobrý. No myslím, že šance, že to zabije nejaž tak velká, v tom případě je lepší to dát prostě do hry asi. Samozřejmě, když mi to teďka nějak exile, tak se budu cítit hloupě. Ale... No. Kdyby soupeř začal v podstatě skoro jakoukoliv jinou zemí, tak bych to asi neudělal. A nechal si to prostě na ten combo turn, ale proti GVčku musí OK to zahrát. Samozřejmě uvidíme, já fakt jako nevím, co má soupeř v deku. Když zahraje prostě nějakou random podchodu, bych čekal. Navíc, jestli se bude soubor přidávat hodně životů, což vypadá, že hraje nějaký soubor den deck, tak prostě začít ho vysávat tady tím. Může být dost důležitý, protože soubor může mít fakt hodně životů a bude pak třeba těžší ho zabít. To není špatný. To se určitě bude hodit. Se říznu rovnou. Jsem nehrát předtím nechci, protože si můžu vyšlat další Blooming March, který bych chtěl radši zahrát, protože potom už by byl taplej.
teda výkvety. Mám krásno, asi zahraju. Otázka, co budeme chtít hledat tím besiegem, no. To samozřejmě nejradši bych chtěl citadelu, kterou ale nemůžu rovnou zahrát, ale i tak možná nejlepší si ji prostě najít. Uvidíme, co si líznem, no. Už lítá teďka? No. Já se tady bezkratce podívám na ten backlist. Momentíček, omlouvám se. Jenom si chci být jistý tím. Co bych chtěl najít? Jako nevím, jaký mám moc jiný možnosti, než se najít do citadelu, ale jako problém je, že když budu mít prostě málo životu, tak to nebude až tak dobrý. Nezabijím ho nějak? Si najdu... To vlastně nevychází. No prostě to zahraju asi na prázdno. Ještě si můžu najít tohle teoreticky. Zkusit ho prostě nějak... Vyšel mi čas. To je fakt otravný, že nemám žádný ten... tak to nedopadlo moc dobře. Tak nevím, co jsem si měl najít, jako já jsem si měl najít prostě... jako ten Better the Storm. Bych mu dal 2, 4, 6. Možná kdybych si našel ten Weather Storm a zahral prostě Bonzo. Dal Weather Storm. A pak ten druhý, že by asi nestačilo. Já mám úplně čas teď počítat. Právě, že mám další draw, jako když si líznu Rituál. A 4, 6, 8. No to nebude stačit náhodou. Jako já můžu dát jenom tady topteru do bloku, ale jako vlastně musím blokovat ty jiný potvory. Smutný příběh, já ho jsem prosil tady, jo. Kdybych si našel citadelu, tak bych ho možná mohl nějak vylepšit, ale myslím si, že to je dost unlikely. Ale nesl se asi prostě najít citadelu, kdyby na vršku byl ten Weather Storm, tak mám najednou spousta životu. To je mimochodem asi důvod, proč tam běkuje 4x, že se to je to prostě dobrý. Tak stejný triček jako minulé. Tendrils of Agony. Mně přijde, že můj plán jakoby v chvílech, že spíš bude ta citadela. Takže to asi úplně nechci.
otázka, jestli chci znovu krakovat tu bublinu. To další asi si můžu počkat. Je pravda, že jsem jí mohl dát do hry a kdybych si jsou něco, co by to změnilo, že bych ji pak mohl odpalit. A ta šance, že jí soupeř zabije, je jako skoro nula, takže možná bylo lepší, ale to asi jedno. Země mám. Je možný, že si taky tu bublinu chci nechat, abych je vetoval do toho besiege, že pak si můžu najít prostě, nevím, něco a rovno to zahrát. Tohle je Blue White, tam asi pošlu. Ono se to mý counterování, tak mi to nevadí, když counter je tohle, protože pak nebude třeba moc counterovat nějakou tady z těch karet a Blue White asi nebude mít až tolik nějakého spot removalu. Navíc můj plán prostě citadela. Ješ. Nic jo. Zdravě to přijde teďka nějaký teferáček. Tyjo, to je prostě neomezený formát a soupeř tady tohle asi prostě nemá karty. Aby to jsme cípla. To je nepříjemný. Jako je trochu nepříjemný, že v tom deku není ani jedno nějaký zahazování, že bych s tím besiegem prostě mohl najít nějaký discard. Já můžu jako zkusit dát teďka prostě rituál citadelu. Ale bojím se, že se opravdu něco bude mít. On předtím netrušil toho apprentice. Ale to je možný, že ho nezrušil, protože má na ruce to zabíjení. Navíc on nezahrál teda, on zahrál a to ta pouze až do třetím, takže si asi nechal na nějakou kantrovačku. Můžu prostě zahrát na tvrdo tady to ani neobětovávat. Já se nejdřív sobě podívám, když tam bude nějaká dobrá karta, tak dám jenom Gasta a když ne, tak prostě zahraju tohle. Cože? OK. Tak takovýhle durez z bubliny jsem nečekal, tak v takovém případě je to jasný, že jo? Ty krávo. Hodně přísný. Co mluvám za nás a takže mluvím prostě, ale tohle jsem fakt nečekal. Tak snad tam nebudou země na vršku. Je to ale super, další taky. OK. Můžu dát teoreticky besíč a zamíchat si to prostě. Najít se další rituál. A můžu dát prostě Gasta a vysát za raketu. Trochu bojím, že mi to zdarilo nějak zbourá. Na druhou stranu... No, prostě to udělám takhle. Předat si hodně životu je dobrý, co se tady budu doufat, že mě to asi prostě nezabije. Nevím, jestli jsem tady mohl jako něco nějak hledat. Jakože bych našel rituál, pak na vršku nebude nic a prostě nějak si nikam moc nedostanu. Mě přijde takový střední. Takhle prostě aspoň, když jsem mám odpověď na Citadelu, tak je... Jsem v podstatě vyhrál, když jí má, tak mám pořád ten besíč a aspoň jsem ubral do životu, že je v pohodě. Já to vlastně zahrál zadarmo, tak to pořád můžu zahrát, to mi vůbec nešlo. To prostě můžu zabít, ne? Pomluvám se, nejsem úplně kombo král. Ale nakonec jsem to vymyslel.
Bum, bum, bum. Nice. Jo, zase měl zabavu. Celkem jsem se bavil při téhle hře. To můžu hrát pořád dál? OK. Nevím, jak tam funguje cena programu, ale možná můžete hrát prostě do nekonečna, dokud tam máte 4 výhry. To je určitě možný. Siegfriedo. No, žádný zázrak, ale jak už jsme se poučili s těma dekem, tak se nemoliginuje. Otázka, jestli chci hrát tu bublinu. Ono jako může to být prostě stormkanta navíc. Ale jakoby taky si chci docela líznout, no. Jako já si myslím, že stejně, i když si líznu to 2-2, tak ve druhém kole stejně budu chtít hrát asi ten dispute. A podle toho, co si líznu, tak se můžu rozhodnout, jestli tu bublinu chci odpalovat, nebo jestli si chci nechat a tak dále. Takže mi to přijde v pohodě prostě počkat. No, tak jsem si jistil fečku, což to bylo dělalo trošku lepší. Je tak si teda myslím, že si zahrát prostě ten dispute. Tam ho ve svém hraju proti modrý, můžu dostat nějakým counterováním. Radši obětuju bonco, tam je horší kata než top tier, tam může to vždycky nějak čampovat. Než by to hrálo nějakou roli. Ale je to asi prostě lepší. No a zrovna to už mám tu fečku, tak na to s tou bublinou budu čekat prostě. Stejně příští kolo nebudu dělat asi žádný zázraky a je to prostě lepší value. Jinak je, že do toho disputu teďka můžu obětovat tohle. Když ono to top tera je stejně asi horší než ten na treasure, teda jsme dávám ano. Samozřejmě výhoda top tera je, že co to je, to je prostě neomezený formát. A hraju proti úplně toho tady nějakým. A no, opět si úplně nemyslím, že mi to super zabije, takže to asi možná chce zahrát. V tom případě můžu dát bublina, podívat se k sobě. Rituál je asi lepší než random karta, znamená to, že když střízím nějakou citadu, tak ji můžu zahrát. Takže to si nechám, v tom případě zahraju s vampu. Já dostanu nějaký blesk, ale tady, že se to převarujete. To by bylo nepříjemný. A my se soupeři namečte. Ten brilíky. Já tady budu myšlet. Jako oni, že ten brilí tady si pečou docela to dost. To je 3, 6, 9, 12. Nevím, jestli úplně si rád diskutuje nějaký kantrovačky. Já teda jako se nemyslím, že ji úplně bude hrát, co tady k tomu startu. Tak jenom přemýšlím, jestli mám hrát ten diskut v osm kole. Jako když mi tím kantrováním dá, tak se budu připadat dost hloupě. Asi můžu nejdřív zautočit. Dá zabít nějakou točící na to. OK. Zajímavý.
Ale proti draftu, prosím. Asi určitě opětlu tohleto, když mám určitě ten drill, tak se asi tu peru chce nechat na ruce spíš. Teďka už máme dvě dendrily, takže jsem dost blízko tomu, abych ho zabil. Můžu v podstatě oboje zahrát příští kolo. Se přidá 4. Tři, šest, devět, dvanáct. Pojím 21. Tři, šest. 9 a pak ten se skopíruje ještě, takže 11 a pak tam to bude čtvrtý spell. Tady teda za čtvrtý, takže já myslím, že bych ho měl zabít. Když ne, tak budu vypadat hloupě. Otázka pravdy. Opravdě jsem to úplně přesně nepočítal, ale myslím si, že to je v pohodě. Tada! Easy. Co bude hrát nějaký draft s kivama? Myslím si, že i s draftem bych ho porazil, takže... Vypadá to, že můžu hrát dál asi. Asi chci, aby to video mělo aspoň hoďku, tak si dám ještě třeba 2-3 mače, prostě uvidíme. Tyjo, teď jako ne, tyjo, to je, jako potenci jsem si vůbec nevýzal. Myslím si, že v jedných, že jsem ji viděl, ale ještě jsem ji nepoužil. Bublinu se asi budu nechat do disputu, určitě chci mít prostě mladou na to, abych mu zahrál nekropotenci. Takže není důvod jí zahrát a dostat nějak nechat soupeři nějak zbourat. Takže je to moc reální, že to může odpálit tady jsem si kartu, ale chápete. Trochu smolný, že se tady budu dávat za život proti červenému deku a mám 3 nekropotence. Ale se nedá svítit. Vidím to moc rád, tady tlačík. Ach bože, a jaká je další možnost, ještě jako můžu rozhrát besíč. To asi nějak skvělý není. No, takže prostě dám nekropotenci a nalížu si spoustu karet a budu doufat, že to nějak bude stačit. Jako já mám deku 4x toho Apprentice a hlavně 4x Vegeta Storm, takže bych měl být schopný si nějak přidat životy. A můžu dělat dvěho kole, že jo? Dáš si do ruky na začátku dalšího endstepu, takže se akorát musím to dělat v main fázi. Protože kdybych to aktivoval v endstepu, tak se mi ty karty dostanou až v dalším endstepu, což by bylo trošku smolný. Takže to musím dělat v main fázi. Jako už vím, co se stane, takže asi můžu začít lízat. On mi dá za 4, on mi 11. No myslím si, že vzhledem tomu, že budu chtít lízat, tak asi stejně další kolo nepřežiju, pokud nic neudělám, tak bych prostě si měl nalízat
co největší množství. A nechci se, tady se tady vždycky prodává za jedna, takže si asi chci víc 7 karet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Funny. Já jsem trošku dělal, protože je 4x v tom jako Weather the Storm, ale už to začínám chápat. Cože? At the beginning of your next... Oh, shit. Omlouvám se, je to po první životě, co hrám s nekropotencí. Já jsem si myslel, že to je na začátku dalšího endstepu, ne na začátku, ne, ne na začátku mýho endstepu. Takže jsem se samozřejmě měl teďka ty nalízat ve svém, což teda by bylo dost obtížnější, protože bych nevěděl, kolik přesně si mám líznout, protože bych nevěděl, co soupeř hraje, kvůli tomu jsem samozřejmě čekal. A to se omlouvám, myslím si, že takhle to funguje trochu jinak, tak jsem se aspoň něco naučil. Omlouvám se, hraju ten balíček poprvé, jo? Fakt, že se aspoň bavíte nad tím, jak jsem hloupej. Opět taková ruka, která se tváří, že nic nedělá, ale to už jsem se tak nějak poučil, že tady s tím deckem musíte nechávat. Já se hraju proti GVčku, kde to tam prostě pošlu. Tentokrát dostanu zabíječkou. To je dobrý video, co se mám povídat. Jakoby vzhledem tomu, že můj planet Citadela a mám dost na to, abych ji zahral, tak nevidím důvod, proč se tady dávat za jedna. Je možný, že to z nějakého Citadelu bude vycházet blbě. Tak mi to přijde takhle cajku. Ono to možná nebylo ani tak špatný, že jsem toho Vetterbluma zahral, protože jinak bych jsem dostal tady tím. No, prostě tam pošlu, co já tady budu vymýšlet. Minule to fungovalo, tak uvidíme, jestli to bude fungovat tentokrát. No, snad mi to nějak zbůra. Tak vzhledem tomu, že mám ještě fičku, tak Dead Dispute, který mi může umožnit změnu těch karet na vršku, tak jsem si celkem jistý, že když tady takhle přežiju, a budeš mi tam zbůra, tak bych měl být v pohodě. Si čampnu. Jakoby mít permanenty ve hře může být nějakým způsobem relevantní, že mu pak může teda za 10, ale hlavně chci mít prostě to nejvíc životu, když mám si to jelo, takže... Tady přesto... Můžu najít asi další ten drily, nebo ten Weather the Storm. Jak já to chci udělat? Jenom přemýšlím, že to dám rovnou do hry. Se najdu tohle prostě. Ještě možná se ten drill, ale tohle je asi lepší. Budu mít tolik životu, že si tady můžu dát za dva. Jo,
Kapačkát. No, tak to se budu muset betovat příšeru, to je v tom případě. To je trošku nepříjemný. Se tady bylo betovávat určitě nechci. A ono už je to dostatek, ale asi si budu dál hrát. Celá se bavím, takže... Aspoň mě pořádně ukáže, že ten balíček jak funguje. No. Ale teda dost otravný. Možná teda udělat nějak jinak, akorát o tom nevím, ale... Jako minimálně je to zábavný, co se mám povídat. A vůbec se teda nedivím tomu, že je v tom deku Wither Dostorum. Proč tam teda byla ta Leyline, no, to jsem zatím nepřišel. Fakt jediný důvod mi přijde ten Besiege, ale tak mi přijde, že tam máte fakt dost věcí, které do něj obětovat. A hrajete hru dvakrát, takže hrát prostě 4K Leylineu v mainu mi přijde úplně crazy. A možná to bylo nějak špatně skopírovaný a má to být prostě v sideu. I tak tam bylo 64 karet, takže by to dávalo smysl. Nevím. Ale jsem rád, že jsem jí vyndal a prostě to nějak blindly nesubmitnul. Máme první kolo nekropotenci. Jako se to už na ruce ještě ten Wither Dostorum, taky tam prostě asi pošlo, hlavně mi to přijde zábavný. Takže proč ne? Asi si vzmu 5 karet, protože můžu stejně udělat tohle. A uvidíme. To mi trošku nedošlo, že vlastně budu muset zahodit. Ale tak mi přišlo v pohodě si říznout víc. Nevím, kolik byl správný, jakoby, jaký číslo byl správný počet. Myslím si, že to bude celkem jedno. Nekropotence v prvním je docela přísná, tady proti nějakému random gigantariku. Symmetry Mage, OK. Jako ona se bude mít... To zabijí, takže to tam asi nechci úplně poslat hnedka. Říkám si, že asi udělám tohle, říznu si dvě a uvidím zase říznu. Podle toho se rozhodnu. Asi si říznu zase pět. Já se zajímám, že měšel úplně detailně nad tím, kolik je nejlepší říznu, nevím. Nechci úplně zahazovat nějaký rakety, ale si slízl dostatek, abych měl nějakou šanci na nějakou akci a zase nechci, aby mi byl jako ještě nějakýma random dvěma bleskama. Ty gástové se mi moc nepozdávají. Zemí asi taky nepotřebuju takovou raketu. Vyskádnu 4 karty, tohle. Příští kolo může dát Winterbloom a
zahrát tady ty dvě karty za nula man a přidat si spoustu životu, zase se nalízat a snad nějak vyhrát to další kolo. No, to jsem se trošku bál. Ale pořád žijem. Možná zase mi hlízou vždycky, ale to nevím. Tak. Tohle. Zase nebudu odpalovat tu fečku, takže se asi můžu kouknout k něpět k němu. Já jsem si měl najít zelenou, protože pak budu chtít dělat tady ty dvě karty, ale zase nechci zdávat jako damage, no, ne. Jako, ale ta druhá zelená mi možná bude dost chybět. Jako já mám dost životů, takže bych si měl asi nalízat celkem raketku. On mi může dát nějaký tři blesky. Měl 10, 8. Si jsem tak 7 prostě třeba. Asi nějaký blesk bude hrát tady. Ale jako nechci, aby měl nějakou možnost mě zabít moc, no. Trošku lituju, že jsem si nenechal jednoho toho Shamblingasta k tomu disputu. Oh, rituál je nice. A teďka už se připravím celkem safe. OK, to nic nedělá. Dám Apprentice, Bublina, Ritual, Tendrily. Tak ho se zabiju, ne? To byl jako legitimní balíček, takže i ten jsme docela easy porazili. Samozřejmě nekropotence v prvním brutální, ale jakoby doteďka jsem si říkal, že jsem hrál proti nějakým random deckům a že prostě možná vyhrávám kvůli tomu, ale teďka jsme prostě porazili reálný deck. Takže tomu začínám trošku věřit. Ještě si dám jeden match a myslím si, že to bude dostatečný. Máme zase první kolo nekropotenci. Jako nekropotenci do prvního není vůbec špatná. Ono je teda možný, že lepší si nějak čekat, protože si mezi tím můžete lízat jakoby reální draw karty, ale mně přijde, že vzhledem tomu, že v tom deku máte 4x ten Weather Storm a je to teda apprentice, který předává životy, tak fakt prostě, a je fakt velká šance se líznete, navíc mám tady ten besíč, přes který si to můžu něčeš tak najít, tak fakt prostě nalízat si rakety karet. Je asi dobrý, no, tentokrát to asi udělám tak, abych nemusel zahazovat. Ne, že by to nějak teda extra vadilo, ale... No, mám stejně víceméně tak nějak všechno ve třídě.
Ono jako se nic moc nestane, ono se zahodíte kartu a přijdete o jeden život. Takže možná bylo lepší se líznout. Jako já můžu teoreticky zahrát všechny tady tyhle karty, dát si rituál a dát besíč na ten drilling, přidat si raketu životu a analýzat si novou ruku. Nevím, jaký mám moc jiný možnosti. Asi mi to přijde dobrý. No. Jsem někdo zelenou, proč ne? OK, soupeř utek. Tak v tom případě si jdeme ještě jedno kolo. To pak bylo celkem svěžný. Ale aspoň kredit soupeřovi, že pochopil, že každý kolo Lizon 7 asi neporazí. No, bohužel tentokrát nemáme do prvního ekvipotenci, docela jsem se na to zvyknul, bylo fajn, když máte pořád nekonečně karet na ruce. Mimochodem poslední dobou hraju celkem premodern, tam ta karta je samozřejmě zabanovaná, už jsem začínám chápat, proč tomu tak je. Tričku asi úplně nepotřebuju, nevím, jestli se tady chci něco lízat. Si to tam pošlu. A uvidíme podle toho, co se líznou prostě, jestli chce odpovat nebo ne. A ne, je dost možný, že to bubenu budu potřebovat do toho besíče nebo disputu. To je pravda, že mám jako spoustu stonka, tak si to možná jenom nechat kvůli tomu. Zvlášť, že to budu chtít stejně obětovávat, to bylo asi střední. Tam pošlu tohle, co s tím. Aspoň když mi to zabere, tak třeba zahrajeme se toho něco jiného. Přijde mi, že možná máme ruku, kde prostě mít tady to ve hře nějak vysát za pár, může být nakonec relevantní. No a teďka, jestli dostaneme nějakým bushwalkerem, tak to bude nepříjemný. To znamená, že bychom ještě pořád mohli mít dvě kola. Tual je dobrý. Stejně asi prostě udělám tohle nejdřív. Žádná země je dost nepříjemná. Můžu dát topteru, rituál a další dispute. To asi udělám, že chci položit zemi. A když mi zůstane i mana, takže budu moc možná zahrát tady tohle, uvidíme. Nebo budu zahrát ten Weather Storm. Otázka.
co je lepší. Asi ten Weather Storm. 3 měsíce přijat raketu životu. Že pak nějak budu hrát ten Besiege a už budu potřebovat mít ty životy tady tohle kolo, jakoby. Protože bych ho teďka nezahrál, tak on mi dal za raketu, příští kolo zahrál Besiege a pak možná to další kolo zabije, takže si chci přidat teď, abych mohl prostě v klidu zahrát Besiege příští kolo. Navíc už teďka jsem měl jakoby vysoký storm count, to bych možná další kolo nemusel mít. Tak mi to přišlo dobrý takhle. Nechápu tady, jestli něčem dostanu. Spíš mi připadalo, že prostě super zautočil všim. Okej. Můžu dát Besiege a dát něco rovnou do hry, což teda nevím co do. Tady si můžu najít prostě nekropotenci, protože mám 32. Alternativa je zahrát další Apprentice, to nějak nic moc jako nedělá. Dát Besiege na prázdno, najít si prostě tendrily a příští kolo dát Besiege do rituálu. Když si můžu najít další Weather Storm a příští kolo dát Apprentice Weather Storm. Myslím si, že to chci zahrát na prázdno. Možná nejlepší nejít prostě rituál, to je dobrý s tím Besiegem příští kolo. Nejdu se prostě rituál. Příští kolo můžu dát Bitterbloom, rituál, Besiege a snad to bude stačit. Já jsem se trošku bál, ale to mě pořád nezabíjí. Okay. Já si myslím, že by to mělo stačit. Za raketu. OK, měl jsem o tom balíčku celkem pochybnosti, ale nakonec se mi to docela líbilo. Myslím si, že to dost legitimně může být dobrý balíček. Samozřejmě hrál jsem proti random deckům, je to poprvé, co lidi tady ten formát vůbec hrajou. Třeba spousta z nich ani nemá dostatek karet, takže prostě hrali to, co mají. Ale i tak mě to bavilo. Myslím si, že ten balíček má určitě potenciál. A určitě si ten formát taky vyzkoušejte. Můžete na něm hrát úplně cokoliv. Takže jo, jestli se vám video líbilo, dejte prosím subscribe na Jádě a like tomu videu a dejte třeba vědět, co byste rádi viděli příště, nebo jestli byste chtěli něco zlepšit na tom, jakým způsobem dělám videa a tak dále. A mějte se, čau.